Jednoduchá, milá otázka. Ako sa volá mláďa kobily? Hříbátko. A vieš, ako je to u nás na Slovensku? To nebudu to ani komolit, že by to bylo. Je to na Ž. Ž, nie Ž. Ž. Ne, žebrátko. Žr. Žriebátko. A ešte A s dvoma bodkami. Žriebetko. Perfektné. Čo podľa legendy založili Romulus a Remus? Nevím, co, to jsou ty dva hošíčkové. Jak je ta maminka, ale jak je kojila ta vlčice. Tak to je vidět, když člověka zajímají víc drby a ne to podstatný, co se dělo okolo. Takže pili mlíčko od vlčice a založili nějaký město. Uvažujte. Romulus a Remus. Asi Řím. Asi určitě. Z akého materiálu je zemská os? No, že bych se zeptala těch, kteří rádi chodí do těch sběrných surovin. Možná, kdyby to věděli, tak už by tu zemi rozebrali.